Soutěž krásy Miss Czech Republic 2023 již zná svou vítězku. Stala se jí krásná Justýna Zedníková. Mám opravdu neskutečnou radost a možná mi to ještě ani trošičku nedochází, ale myslím si, že zítra budu nejšťastnější. Hezká show. Fandím prostě mladým holkám, mladým talentům a holky český se nikdy ve světě neztratí. Justýna byla moje favoritka od začátku a myslím si, že právě vyhrála, byla skvělá. Já si myslím, že Justýna bude jenom kvést, protože ona je sympatická, je chytrá, umí krásně mluvit, má řečnické schopnosti, má takovej ten full paket a právě proto vlastně to byla ona. A co na vítězku říkají hosté? Justýnka byla jako od začátku favoritka, takže jako v podstatě mě ani výhra jako nepřekvapila. Jsem spokojená s vítězkou, protože to byla i moje favoritka. Mám ráda blondýnky, až takhle komerční typ, to se mi líbí. A pro mě to je velmi důležité, která holka vyhraje, protože vlastně na mých přehlídkách vždy vítězky mis účastní se. K soutěžím krásy neodmyslitelně patří úpravy zevnějšku. A k těm teda spadá i plastická chirurgie. Ale co třeba transgender? Měli by i oni dostat svoji šanci v soutěžích krásy? Že většinou ty transgender jsou tak krásní, že jako by nás všichni přebyli, takže by možná měli mít svoji vlastní soutěž. Když bude nějaká Miss Transgender, why not? Jelikož už jsem takové potkala na soutěžích, tak si myslím, že je to jako v pohodě, protože ti lidi opravdu, nebo ta žena už vypadá jako žena. Pokud to pravidla dovolují a vlastně i ředitelé soutěže, tak ať soutěží. Proč ne? Myslím si, že se doba mění, je rok 2023. A u mě mají prostor už od roku 2018, já jsem už otevírala pravidla z toho důvodu, že vlastně ve světě jsou na tom trošičku jako samozřejmě rychlejší. Proč ne? Proč nedat šanci ženě, která se sice narodila jako muž, ale cítí si být ženou, chce být obdivovaná, krásná. A co si hosté myslí o plastických úpravách? Tak je to určitý trend, který je celosvětově, hodně do toho Instagramu, sociálních sítí a tak dále. Já jsem za přirozenost. Já bych to úplně nepodporovala. Já si myslím, že vzhledem k tomu, že máme dost jiných prostředků na to, aby jsme se zkrášlovali, já se osobně myslím, že to je moc. Já si myslím, že v dnešní moderní době to není nic neobvyklého. A za druhý si myslím, že vždycky záleží na tom, jestli vy to umíte jako korigovat, aby to nebylo moc. Několik let modelky už vypadají skoro stejně. Jediný minus na soutěži, nebo vlastně na tom, jako vlastně celé industrii krásy, že vnucují nějaký typ ženy, do kterého se dá jako lehce nějak jako doupravit. Pokud se nějaká žena bude cítit sebevědoměji s nějakým zákrokem a opravdu jí to pomůže na té cestě za tím sebepřijetím, tak si myslím, že je to v pořádku, ale rozhodně já jsem člověk, který neměl žádnou plastiku nikdy a naopak oceňuji velmi přirozenou krásu. Proti plastickým operacím opravdu nic nemám, ale já sama na sobě žádnou nemám. Soutěž krásy Miss Czech Republic Tatáni Makarenko již zná svou vítězku. Tu teď čeká spoustu povinností. Mimo jiné, reprezentace České republiky na světové soutěži Miss World. Pro LP Life Kateřina Částková.